Ahoj, vítám vás zpátky na Vojtěrovi channel. Máme tu nový video a dneska se podíváme zpátky do minulosti. Určitě jste si všimli, že retro je zase v módě. Vrací se nám spousta věcí, třeba 80ková hudba, za to jsem hodně rád. A nebo mrkváče a šustáky, za to už tolikrát nejsem. Dneska tu mám pro vás ale něco trošku jiného. Legendu. Naprosto ikonický produkt 70. a 80. let, který 100% znáte z mnoha starých amerických filmů. Legendární Polaroid. On se vrátil. Vyfotil nás. Nejsem rozsuchaný. Možná vás to trochu překvapí, ale značka Polaroid pořád existuje a dokonce vyrábí nový produkty. Sice tam byly nějaký čachry, co se týče licencí značky Polaroid, Polaroid Originals a tak dále, ale dneska už se to všechno zase trošku srovnalo, je už jenom jeden Polaroid, no a jejich nejnovější produkt je tenhle fotoaparát Polaroid Now. Jsem se jistý, že značku Polaroid spousta z vás, podobně jako já, zná z různých starých amerických filmů, ale přiznám se, že tohle byla moje vůbec první zkušenost s foťákem tohohle typu a strašně jsem se na to těšil. Tak se pojďte podívat, jak to vlastně vypadá a jak to funguje. Tohle je Polaroid Now. Nejnovější instantní foťák od Polaroidu, naprostá legenda, ikonický produkt. A když se podíváte takhle zepředu, tak asi vám neušlo, že tohleto je originální logo Instagramu. Výrazná čočka foťáků, barevný logo nahoře a velikánský hledáček. Design Polaroidu je tak ikonický, že se z toho fakticky stal symbol pro fotografii a i proto se ho Instagram zvolil jako svoje logo. Ačkoliv jsou foťáky Polaroid symbolem 70. a 80. let, tak jejich historie sahá až do roku 47, kdy byl představený vůbec první instantní film, naprosto klíčová součást celého tohohle systému, no a v roce 48 se objevil první fotoaparát běžně dostupný na trhu, který se prodával právě pod značkou Polaroid. Princip foťáků Polaroid se za víc než 70 let nijak nezměnil. Funguje to zhruba tak, že uděláte fotku, otevře se závěrka, dovnitř dopadne světlo a vytvoří se negativ. Ten se pak přenese na instantní film, naprosto klíčovou součást celého tohohle fotografického systému. No a když vám ukážu tohle, tak už asi budete tušit. Tohle jsou typický Polaroid fotografie čtvercového formátu v bílém rámečku a tady v tom instantním filmu se nachází speciální chemické sloučeniny, respektive emulze halogenidů stříbra, nejsem chemik, nevím, co to znamená, běžte si to najít, ve výsledku, ale tady v tom čtverečku uvidíte celkem pěknou fotku. Velká výhoda tohohle systému samozřejmě byla, že fotku jste mohli udělat okamžitě. Zkrátka cvaknete, počkáte pár minut a v tomhle čtverečku se vám vykreslí obrázek, který jste vyfotili. Silná zbraň Polaroidu. Bohužel tady ale byly i slabiny. Třeba kvalita fotek, nic moc. A životnost taky nejdu ví jaká. Klidně se mohlo stát, že po pár letech jste se na nějakou fotku chtěli podívat a zjistili jste, že je úplně prázdná. Nicméně Polaroidu se podařila jedna strašně důležitá věc. Z toho celého systému focení, fotoaparátů, fotek, z té atmosféry, která z těch fotek vyzařuje. Prostě když vidíte fotku v takovémhle bílém rámečku, tak to na vás nějak dechne, je to povědomí. Cítíte z tohoto retro, ty 70. 80. léta. Polaroidu se z toho podařilo vytvořit takovou popkulturu nebo subkulturu. Prostě samostatný směr, který se lidem do dneška líbí a do dneška z toho Polaroid může těžit i v případě foťáku Polaroid Now. Pojďme se ten foťák v rychlosti ukázat. Máme tu velkou čočku foťáku, velký hledáček, kompletně optický. Koukáte tam touhletou zdířkou a tady potom vidíte, co fotí. Pod ním máme tlačítko, kterým zapínáte samospoušť, je docela šikovná funkce, má asi 9 sekund, takže jakmile to tady nastavíte, dáte fotit, tak máte asi 9 vteřin na to postavit se kam chcete, aby se mohli vyfotit. No a tohle velký je potom samozřejmě blesk a pod ním červený tlačítko spoušť foťáku. Není to ergonomický, tahle krabice si na ergonomii fakt nehraje, ale je to zkrátka tradice. Na zadní straně potom vidíme zapínací tlačítko, ukazatel počtu filmů v zásobníku a ovládání blesku. Vidíte, že teď tam žádný film nemám. Když si otevřu zásobník pomocí tohohle tlačítka, tak vidíte, že žádná kazeta vevnitř teď není. Kazety se prodávají zvlášť, v každý je 8 kusů filmu a jsou různé varianty. Tohle je barevný film, potom se prodává i černobílej, který je trošku ostřejší. No a ta samotná kazeta potom vypadá takhle. Tady v té kazetě máme 8 filmů, který můžeme vložit dovnitř. Whop. A jakmile to zavřu, tak mi vyjede ta kartička, která chránila vrchní část těch filmů. Whop. Tady tím způsobem. A teď už jste i viděli, jak ty fotky vlastně z toho foťáku vylejzají ven. Takže když si nasměrujeme třeba tady a uděláme cvak, tak tady máme fotku.
Takovýmhle způsobem vám ta fotka z toho hezky vyjede a teď je potřeba pár minut počkat, než tam začne něco zobrazovat. Podle mých zkušeností to trvá 10 až 15 minut, než se to kompletně vykreslí, takže to tady necháme ležet a já vám mezi tím ukážu nějaký fotky, které už jsem pořídil. Ten foťák už mám u sebe nějakou dobu, takže pěkných pár fotek už jsem stihl pořídit a ukážu vám teď schválně několik, které se mi docela povedly. Třeba tady ta selfiečko nebyla úplně špatná. Tady můžete vidět jednu aktuální s iPhonem SE 2, pokud jste ještě neviděli video SE 2, běžte se podívat, odkaz máte tady nahoře. Tahle taky nevyšla úplně špatně, ale je vidět, že tam je hodně červený a že se tomu foťáku úplně nelíbilo. Pak tady mám jednu fotku z Václaváku, která se mi strašně líbí a tohle je prostě typická polaroidová fotka. Vidíte, že není nejostřejší, nemá úplně perfektní barvy, jsou tam dokonce i nějaký chybky v tom obraze, tady dole snad nějaký artefakt typu lens flare nebo něco takového, ale ta fotka má prostě atmosféru, cítíte z ní takovýto retro a to je prostě ta silná stránka polaroidových fotek. Právě takováhle atmosféra. A to samý se týká třeba tady toho staroměstského Orlové. Zase žádný úplně perfektní zářivý barvy, ale prostě ta fotka má něco do sebe. Zároveň ale potřeba myslet na to, že fotky z polaroidu zdaleka ne vždycky vyjdou tak, jak by se si úplně představovali. Třeba tohle rozhodně nevypadá tak, jak jsem si představoval. Byl to slunečný den, čekal jsem, že to bude hezká fotka a místo toho je to celkem hodně přepálený. Zase má to nějakou atmosféru té polaroidové fotky, ale už je to trošku moc. A to samý se týká třeba téhle fotky. Je to totálně podexponovaný a ta obloha je naopak úplně přepálná, takže tahle fotka mě dost překvapila. A to samý se týká třeba tohohle selfiečka, který je nejenom přeexponovaný, ale ještě rozmazaný jako blázen. Pak tady mám hromadu dalších fotek, některé jsou povedenější, některé trošku míň. Další spoustu jsem udělal třeba u rodičů nebo u bráchy na oslavě narozenin, tam jsem ty fotky rovnou nechával. A to je třeba silná stránka polaroidu. Když ho vezmete někam, kde máte kamarády nebo nějakou společenskou událost, uděláte tam nějaký fotky, můžete je rovnou někomu dát, nebo se třeba u prarodičů uděláte si pár fotek, rovnou jim tam necháte. V tomhle tom polaroid to rozhodně vede a má to něco do sebe. Když to srovnáte s klasickou fotografií z vašeho mobilu, která je krásně ostrá, barevná a kdesi cosi, tak z toho polaroidu ty fotky sice nejsou ostrý, nejsou úplně perfektně barevný, ale mají zkrátka atmosféru a ta atmosféra tomu dodává něco jako navíc, něco extra. A myslím si, že i v dnešní době, kdy máme skvělý foťáky v našich telefonech, si takovýhle produkt najde nějaký místečko na trhu. V žádném případě to nebude mít takový význam jako před 40-50 lety, kdy to bylo naprostej dominant na trhu fotoaparátů. Ale i tak ta atmosféra a ta unikátnost fotek, které z toho lezou, si rozhodně najdou nějaký zájemce a mě už tady vyvolala fotka, kterou jsem vyfotil před chvílí, takže tady můžete vidět, jak to pěkně vyšlo. Myslím, že celkem fajn, až překvapivě dobře. Systému pro instantní fotografii máme samozřejmě víc, Polaroid je jenom jedním z nich, ale byl tady první a celý tenhle segment prakticky založil. Postupem času se ale přidávaly další firmy, Kodak, Fujifilm a podobně. Dneska je třeba hodně populární Instax, jsou takový velikánský barevný kamery, podle mě naprosto hnusný, vůbec se mi nelíbí, jako fakt ani trošku, ale ty fotky z toho nelezou zas tak špatný, v některých ohledech možná malinko lepší než z toho Polaroidu, ale chybí jim ta atmosféra a proto se mi mnohem víc líbí myšlenka malinkatý tiskárny, kterou připojíte s telefonem přes Bluetooth a posíláte fotky z vašeho telefonu ve skvělý kvalitě, krásně barevný a ostrý, do tady té malinkatý tiskárny. To znamená, že kvalita těch vytištěných fotek je úplně někde jinde a v porovnání s Polaroidem je to taky o dost levnější. Já jsem totiž nezmínil ještě jednu důležitou věc a to je cena. Systém Polaroidu není úplně nejlevnější, protože ten samotný foťák vás vyjde na zhruba 3,5 tisíce korun, asi 130 eur, což není úplně málo peněz. A k tomu je ještě potřeba započítat, že každá jednotlivá kazeta s těma 8 fotkama vás vyjde na další 450 korun, zhruba 17 eur. Takže na tohle je potřeba myslet. Ne každému to asi bude líbit, ne každý z toho může dovolit, ale na druhou stranu v tom dokážu vidět i jistý pozitivum, protože za poslední dobu jsem si všiml, že všichni mají v ruce telefony a fotějí úplně všechno. Každou kravinu, každou blbost, každý stéblo, trávy, pohled na kopec 10x a podobně, prostě hlouposti, na které se už nikdy v životě nikdo nepodívá. Hromada dat, které se prostě vytváří úplně zbytečně. No a když si představíte, že by vás každá ta fotka stála prostě 30, 40, 50 korun, tak si asi potom rozmyslíte, co vlastně vyfotíte a co ne. Všechno, co tady vidíte kolem toho systému Polaroid, je takový okno do minulosti. Tady se psala historie běžného fotografování a to samotné zařízení se mi neuvěřitelně líbí. Je to sice velký, těžký, plastový, humpolácký, o ergonomii to nikdy nestalo.
neslyšelo, ale zároveň je to desítky let prověřený industriální design, který používali generace a generace fotografů. A prostě podívejte se na to, to je logo Instagramu. To je tak legendární design, že se z toho stal symbol pro fotografie obecně. A já jsem strašně rád, že jsem si mohl vyzkoušet tenhle ten legendární foťák, vyzkoušet si, jak se s tím vlastně pracuje, jak to celý funguje, a opravdu mě to hrozně bavilo. Napište mi schválně do komentářů, jak se vám takovýhle systém líbí, jestli s tím máte nějakou zkušenost, a schválně, jestli taky patříte k lidem, který fotí každou kravinu a mají v telefonu tisíce fotek rozkvetlý louky, na které už se nikdy v životě nepodívají. To je za mě pro dnešek všechno. Já moc děkuju za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál White Rabbit Channel na tlačítku tady dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat, a já se všim na viděnou zase příště. Tak ahoj.